protože je to fakt nádhera. Tak, nezbývá než zjistit to nejdůležitější, proč tady vůbec nátancuje. Jinak po flashmobu můžete vidět tancovat dál, všude. A nebo to naučit další lidi třeba v jiných pavilonech. Poprosíme pana komisaře, jestli by se nepřišel potlesk pro něj. Předáme mu mikrofon a on nám oficiálně sdělí, jak jsme dopadli. Tak, pan komisar, ako to vyzerá? Takže doufám, že jsme někomu moc nezamotali hlavu, červené lístečky, zelené lístečky, zelené lístečky, červené lístečky, ale každopádně. Prosím, to číslo potom do ucha, dobre? Jasně. Nenapadne. Áno, pán komisár mi povedal, že večer ma čaká Vemaňkovce. No, v tomto momente, ešte raz. Dobre, v tomto momente by som poprosil jeden obrovský potlesk, pretože Richard Gencer sa stal po druhýkrát tátou. Nie, žartujem. Žartujem. V tomto momente môžeme povedať naozaj jednu vec. Rekord sme splnili a bolo nás 774! Čo samozrejme znamená o 142 ľudí viac ako minulý rok. To znamená, že pre rok 2014 máme nový český rekord tancovaný flash.